Vedení města schválilo organizační změnu městského úřadu v Příbrami, kdy od 1. dubna ruší oddělení rozvoje města a funkci městského architekta. Tyto služby chce nadále využívat externě. Podle radnice to vyjde levněji. Rada města na svém posledním lednovém jednání schválila organizační změnu městského úřadu v Příbrami. A to, že k 31.3.2022 dojde ke zrušení oddělení rozvoje města. Ten byl součástí odboru investic. Spolu se zrušením oddělení dojde také ke zrušení pozice vedoucího oddělení, který vykonával i činnosti městského architekta. Zároveň rada města schválila záměr vyhlášení výběrového řízení na dodávky služeb městského architekta, který chce využívat externí formou. Vedení města si od toho slibuje zkvalitnění služeb městského architekta a také ušetření finančních prostředků. Co na tuto organizační změnu městského úřadu v Příbrami říká opoziční zastupitel Vladimír Král? Já samozřejmě nemám zatím ověřený zápis, takže neznám přesnou formulaci, ale tato informace se ke mně dostala. Já myslím, že toto je úplně krásný obrázek, opravdu úplně krásný obrázek, který zapadá do toho kontextu, co jsem tady já říkal. Absolutní diletantismus. Toto místo bylo zřízeno s největším očekáváním, prostě, že toto je ta cesta, která by měla být. A pokud my po určité době zjistíme, že to vlastně vůbec nepotřebujeme, jenom z toho subjektivního hlediska, že tam teda sedí někdo jiný, než by se původně čekalo, nebo než původně by nějakým dílem dával ta rozhodnutí, to považuji za velký selhání. A jenom to dokládá to, že prostě ta radnice, nebo respektive to město, není řízeno radnicí s koncepční úvahou, s výhledem střednědobým nebo dlouhodobým. Je to opravdu zas jenom pokus omyl. A je to navíc v době zřejmě, kdy se připravují právě ty velké projekty, kde se mluví o výstavbě bytů, o územním plánu a tak dále, a tam je ta funkce toho městského architekta je přece velice důležitá, je to tak? Ta je v podstatě nezastupitelná, nebo tam si to nedokážu vůbec představit. Tam se patrně stalo něco, o čem teda můžeme jenom spekulovat, snad tedy nějaká fakta výjdou na povrch. Na 32. zasedání zastupitelstva tam už některé indicie padly, když radní Vařeka, tuším, radní Holí, nebo jestli to byl radní inženýr Roter, nevím, abych neříkal některá zkreslené věci, tam se velmi obouvali, když použiju ten výraz, obouti se do někoho, do právě pana inženýra, architekta Malého, skoro za neschopnost. Velmi mě to překvapilo, postoupilo to tímto směrem. Není to vůbec dobrá situace, zvlášť pokud se chce plánovat nějaký rozvoj tedy města. Já v té komisi pro rozvoj nebo pro územní plán města také pracuju, byli to zástupci těch politických klubů, který nějakým dílem mají právo vědět jakoby dříve nebo korigovat ty plány. Ty plány jsou, ale obávám se, aby to nezůstalo jenom u těch slov a pak jsme zjistili, že vlastně ta realizace je úplně někde jinde. Je to velmi nešťastný krok, který se uskutečnil s odvoláním tohoto a těch komisí a těch eventualit, které nefungují a ukázaly se, že jsou vys finanční výbor v rozkladu, dopravní komise, rozvoj města a tak dále. S tímto názorem však nesouhlasí starosta města Jan Konvalinka a vysvětluje, proč k této změně dochází. Tak jako pokaždé pan Král hovoří dříve, než si k věci opatří informace. Výsledkem pak bývá jakýsi proud slov o tom, jak to radnice dělá blbě a že on by to takhle nedělal. Sice už většinou nepoví, jak by to dělal lépe, ale to už je vedlejší. Myslím, že teprve doba, která přijde za pár měsíců, ukáže, kdo více pracoval a méně mluvil a u koho to bylo naopak. A teď si pojďme ve stručnosti shrnout celý problém v několika málo odpovědích a otázkách. Znamená zrušení oddělení rozvoje města a odchod městského architekta, že městu nezáleží na dalším rozvoji? Rozhodně ne. Nejběžnější úřednická agenda, spojená s oddělením rozvoje města, se přesune přímo na investice, na odbor investic. Místo u nás zaměstnaného architekta přejdeme na architekta externího. Takže rozvoj zůstává, funkce architekta taky. K čemu jsou takové změny dobré? Velice krátce.
Ušetří se tím několik set tisíc korun ročně za úřednický plat. Pozice městského architekta stojí město i z režií na 800 tisíc korun. Externí architekt vyjde asi na polovinu. A to i za předpokladu vyšší hodinové mzdy. Nemusí totiž trávit celý den 8-hodinovou pracovní dobu na úřadě, protože je najímán skutečně jen na ty úkoly, které to ze své podstaty vyžadují a není zatížen jinými podružnými věcmi, jejichž odbavování může být převedeno na jiné pracovníky. Co je ještě důležitější, je to, že externí architekt je člověk, který má širší rozhled, větší zkušenost a lepší možnost srovnání. Mimochodem, ve výběrovém řízení požadujeme, aby byl uchazeč hlavně urbanistou a aby za ním byla odpovídající praxe v oblasti rozvoje měst. Díky tomu, že vztah s architektem nebude zaměstnanecký, ale smluvní, budeme moci takového odborníka lépe zaplatit, což prostřednictvím úřednických tabulek úplně nejde. Podtrženo shrnuto. Oblast rozvoje města tímto krokem rozhodně neutrpí. Naopak, díky novému způsobu práce se třeba dají do pohybu věci, které léta ležely ladem, protože se do nich třeba někomu nechtělo, anebo na ně neměl odborné kapacity. A to mám na mysli třeba i celkovou urbanistickou koncepci, kterou město jaksi postrádá. Vizi rozvoje města v oblasti stavebnictví, v oblasti rozvoje infrastruktury. Nový architekt rozhodně nebude od toho, aby řešil každý jednotlivý vznikající domeček, aby se vyjadřoval ke každým vratům od garáže. Od architekta chceme pomoci stanovit směr rozvoje města do budoucna. Možná potom konečně začne zpomalovat tolik nechtěný odliv lidí produktivního věku. Svůj pohled na tuto organizační změnu nám také v telefonickém spojení okomentoval opoziční zastupitel Václav Švenda. Bohužel zatím nemám kompletní informace. Něco jsem si samozřejmě zjišťoval a četl jsem také vyjádření pana starosty, které ve mně ale důvěru vůbec nevzbuzuje. Na základě toho, co aktuálně o této kauze vím, tak mi to připomíná legendární restart finančního výboru. Jehož jediným cílem tehdy bylo zbavit se bývalého ekonoma města Václava Dvořáka. A to možná jenom proto, že si dovolil vyjádřit jiný, ale pro městskou kasu dobře míněný názor na řízení městských financí. Zde mi to přijde velmi podobné. Já jsem s panem architektem Malým měl čest spolupracovat v minulém volebním období a pro město odváděl dobrou práci. Možnou souvislost možná také vidím v tom, že si nedávno dovolil uvést na pravou míru nepravdy, které proti němu byly vyřčeny vedením města na jednom ze zasedání zastupitelstva. Zrušení tohoto oddělení je samozřejmě v kompetenci rady a jedná se o poměrně elegantní způsob, jak se zbavit názorového oponenta, ale myslím si, že pro moudré vedení města by měly být jiné názory a argumenty vítané, protože dobře míněná zpětná vazba umožňuje posunovat projekty dál, zkvalitňovat je, odlaďovat chyby. Ale tady to na mě působí velmi negativním dojmem a bohužel to potvrzuje pořád to můj názor o škodlivosti vlády jedné strany, kterou tady v Příbrami aktuálně máme. Tak to je pro dnešek vše. Slyšeli jste názory na tuto novou organizační změnu městského úřadu v Příbrami. Jak se bude situace dále vyvíjet, budeme i nadále sledovat.